Akciová společnost VR Group byla založena v roce 1998. Na začátku nás bylo 5, já osobně pracuji ve firmě v roku 2000 a teď je nás vlastně 60, asi 4. Co se týče vlastnické struktury, tak vlastní nás státní podnik LOM Praha, čili jsme zahrnuti v rezortu Ministerstva obrany. Zabýváme se návrhem, vývojem a výrobou simulačních systémů. Máme 3 základní oddělení. První se zabývá pozemními simulacemi, druhý se zabývá leteckými simulacemi a třetí se zabývá virtuálními střelnicemi. Veškeré vývojové a výrobní činnosti probíhají in-house. To znamená, že jsou plně v naší režii. To neznamená, že bychom neměli žádné kooperující partnery, žádné subdodávky, nicméně veškerý návrh, vývoj a následná vlastní integrace všech komponentů od subdodavatelů probíhají u nás. Firma VR Group má několik oddělení, které v zásadě pokrývají celý vývojový a výrobní proces. Od fáze návrhu přes následnou výrobu, tak následnou integraci, testování a předání zákazníkovi. Kromě té mechanické části vyvíjíme i část elektrickou a elektronickou, to znamená desky pro řízení jednotlivých ovládacích prvků, zátěžových systémů, displejů a tak dále. Pro výcvik v pozemní části máme k dispozici jednak rekonfigurovatelný virtuální simulátor, který slouží na výcvik v taktické úrovni, čili ten cvičící se už neučí ovládat samotné vozidlo nebo nějakou techniku, ale učí se komunikovat v rámci osádky nebo s nadřízeným. Rekonfigurovatelný virtuální simulátor se skládá ze 3 pracovišť, která jsou určena pro velitele, střelce a řidiče. Podstatou toho simulátoru je, že jednak ovládání je zjednodušené a druhák, že je možné jej nastavit do režimu různých typů vozidel, jako je tank, BVPčko, Tatra, Land Rover a podobně. V rámci výcvikového prostředí potom je možné těchto simulátorů zapojit do jednoho cvičení celou řadu, každý v jiné konfiguraci, a je možné tak procvičovat různé úkoly určitého úkolového skupení. Naše firma vyrábí vlastně široké spektrum simulátorů, které se liší svojí podobou, liší se vlastně svým účelem, ke kterému jsou určeny. A pokud to vemu od vlastně těch nejsložitějších, tak představitelem této kategorie jsou simulátory typu Full Flight nebo Full Mission simulátory. Toto simulátory, kde musí kabina letounu přesně odpovídat reálnému letadlu. A tato kabina musí být vybavená shodnou avionikou, která je v reálném letadle, bývá obklopená poměrně komplexním projekčním systémem, který se skládá z projekční kopule, na kterou svítí vlastně xtero projektorů. Tento simulátor vlastně dokáže simulovat téměř všechny stavy, se kterými se pilot během výcviku nebo během letu setkává. Vlastně nácvik je od klasických operačních procedur na palubě, nouzové procedury, obsluha zbraní, obsluha radarů. Naše firma nabízí i několik produktů pro podporu střeleckého výcviku. A základní rozlišení je na tzv. Indoorové a outdoorové produkty. Ty outdoorové, to se týká v podstatě, že vojáci si vezmou svoje standardní vybavení, simulují různé taktické situace, tak jak jsou zvyklí při běžném živém výcviku. Na zbraň se přimontují laserové zářiče a vojáci se vybaví vestavy, které mají senzory pro zjištění vlastně ozáření tím zářičem. Pro ty indoorové produkty to se jedná o simulátory střelnic. Tyto střelnice jsou vybavené většinou projekčním plátnem, kamerou snímající vlastně tu projekční plochu, a všechny zbraně jsou vybavené laserovými zářiči, které se přidávají většinou na zbraň takovým způsobem, aby nezasáhly do konstrukce té zbraně. Má to několik výhod v tom, že šetříte za munici, a také to, že můžete tento simulátor používat i bez zbrojního průkazu a má rozhodně mírnější režimová opatření než běžná střelnice.